tohle místo, jo? No, no. Kdyby si mě... Dobře. To zkusil, jo? Do čeho to jde, Dougie? No? No, dobře. Já, no. Se tě zasekne ten bas. Tak, to přímo, fajn. Bas. Dobře, ano. To je dobrý efekt. A já potřeba, aby jsi zpíval tak, jako... A potom to by bylo jako... z odzvoru v terckách. To ty já, da, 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 di, da, da. Tak. To bude mít to úspěch. Nebudeme radši zkoušet. No, no. Radši, tak. Radši necháme to do toho zboru a ty no dobře, já to zkusím, no. Nahlás, aby tě, tak ještě no. I kdybys měl s Bohem dát. Já myslím, že to je dobrý teď. Fajn, můžeme začít. Máš to dobrý? Řekni si, kolik to chceš do sluchátek. Dobrý, jo? Uber štrajky trochu. Ještě trochu? Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, jdi za štěstím. I kdybys měl s Bohem dát,